Ahoj, lidé dobří. Máme 13. dubna. Nádherný sluneční den. Minutěnku. A zamyšlení pro dnešní den s názvem Mocná jistota. Kdyby se někdo tázal, zda existuje něco tak velkého, tak mocného, tak jistého, že by bylo moudré proto žít, obětovat se a umírat, pak nebe i země má jednu odpověď. Je to láska Kristova. Jaké legie životu již se jí zasvětili, oddali a dali. A jak požehnané byly ty životní cesty. Přešťastná volba. Každý pro něco žije. Jde za nějakým ideálem. Zda je mocnější ideál než láska Kristova. Krista stále živého, tedy ne mrtvý ideál, ne pouhá podívaná, nýbrž moc a síla. Chápeme, že tak mnozí svědci dlouhá léta jen a jen o toto štěstí prosili. To jim postačilo. Kdo je má, ten má s ním všecko. Amen.